Tak, na sedadě nikdo není. Nikdo. Jste tady sami, jo? No, Kde jsou ostatní? nevíme. To není normální, tady to fakt není normální. Co to je? To je Dan? Pane Štěli, já se omlouvám, já jsem vás zapomněl, jsem na baníku. No, perfektní. Takže nejede, no. Hoši, dělejte výlet. Dělejte. Okay. No. Tomáš, nemoci, dělejte. Pane už nejde něco a pokud se sám nedohraje. Ale stejně to moc neumíte, ten pokroší. Tak nebyl se tam vy, pane už tady. No a co vy, Joši, tam? Přemo, pojď sem. Co je s tebou, člověče? Jsi v pohodě? Jo. Dobrý. Tak jo, tak můžeme jet za chvilku. Ještě přes zbytek snad. No čau Vicky, máme ten sráz, rychle přijeď. Čus, já už jedu. Sorry, že jdu lejt, důležitější byl skate. Jak to myslíš, jsi dělal debil? My se omlouváme, Klein říkal, že tohleto zatáčky nepošlu a já jsem to poslal. Ale kluci nám to naštěstí opravili, takže jsme tady. Šumte na tu rovinku tam, vole, jak to tam pošlu? Tak jestli dáš stovku, tak večer dáme trojku. Ty pičo, no to vůbec. Tak čumte, vole. Ty pičo! Ty vole. Ty pičo. No. Ty. Co otravuješ? No čau, prosím tě, mám problém, nepřijedeš? No dobrý, tak my jedem. Kováři! Bourák volá, jedem pro něj. Co chcete, debil? Mě nedostanou, můžu tě zasypat celou, kouk se mi travou, baby ráno, padej, nedělej. Hanes, jako kde seš? Dobrý den. Jo, já už běžím. Pane učiteli, měl jsem incident, omlouvám se, ale dobil jsem. Blbečku. Pane učiteli, to nepochopíte, co se nám stalo. Švestky nás brali. Linga? Koho brali? Kubo? Tak ty zlobil? Bacha, švestky, píči. Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den. Proč jsem vás zastavil? Nevím. Nevíte, tamhle je zákazová značka. Tam je zákazová značka. Tam je zákazová značka. Tak to se omlouvám, co jsem nevěděl. Pane Fišnár, nějaké drogy před jízdou během jízdy byly? Ne. Nebyly. Takže orientační test na přítomnost omamných a psychotropních látek. Podrobíte se? Jo. Výborně. Takže test se provádí z potu, takže si ke mně nakloňte. Jo, já vám zvednu vlasy, poškrábeme. Pane Fišnár, Ano. jste mi lhal. To je co? Test vyšel pozitivní na přítomnost THC. To je já nikdy, tohle ne. Vy nikdy, tak Ne. tohle testu, jo, takže si jménem zákona vystupte z vozidla, zajistěte si vozidlo, budeme to řešit, jo? Teď se bude předávat k dořešení. Jo, hrozí vám tam ztráta řidičského oprávnění. Zeptám se, tady kolega řidičského oprávnění má? Máme. Výborně, takže si přesednete a bude řídit kolega, jo?
Pane učiteli, my se omlouváme, ale oni je zmlátí ve staráku a kdybych nepřijel, tak dopadnou hodně hůř. No kluky, všechny. Bože, jak to? Přepadli je tam a chtěli po nich peníze, ale já jsem je vyzvedl a stihli jsme ujet. No tak to dobře dopadlo teda, ne? Nakonec. Nakonec. Ty, co se tam děje? Ty vole, to jsou kluci! Do piči, ty gadžo utekli, neumíte brát cigáni? No, takže klasika, tak nám to pěkně ujelo, vy jste pěkní dementi, jako. Teď nám nezbývá, než jít prostě do hospody a uvidíme, co dál. Takže přátelé, vlak jsme nestihli, to je jako neskutečný toto. Nicméně jsme na výletě, tak si to pojďme trošku užít a hlavně o tom blbě kecejte, prosím vás. Miro to nestartuje. Mám nápad, pojedem na kole. Tak jo. Pojď. Miro, pojď. Jedu. Pojď. Tanec princeze.